Zdravím vás všechny, co se na mě koukají, všechny odběratele a všechny, ty co dávají lajky a hejty. Bych poslal někam do Takže já, ano, já vím. Tak 2 měsíce nebo měsíc jsem nenahrál video, já už nevím teď přesně, ale opravdu moc se vám omlouvám, neměl jsem to vůbec lehké poslední dny, měl jsem deprese a tak dále, a to je jediné, to je, prostě neměl jsem moc dobrou náladu a tak dále. Promiňte, neměl jsem prostě náladu a tak dále na natáčení a kdybych šel natáčet, tak by to vypadalo hrozně, bylo by tam nuda. Bylo by to také spíš smutné, protože jsem vážně neměl náladu a teď konečně už mám náladu. No, ano. Já přestanu kecat a prostě jdeme hrát. Skončili jsme, myslím, že minule. Jak jsme se cvičili, jak kdy? No tady přesně, ano, tady přesně v tomhle kanálu jsme skončili. Ah, a sewer. How quaint. Does anybody remember how to play? I never read the manual. Okay, co máme dělat? Yes, I can. I only play PC games. Hey, there's some text. Player, read that See what shit. spacebar does. Do whatever High Moon says. Oh, je to ninja umí skočit. Je to dvojitý ninja. Light attacks, check. Light attack. 2, 3. Heavy attacks. Got it. 3. I command goons to spawn so we can test our mad skill. Je to dobrý, je to hodně dobrý. Teďka ta grafika. 3. Hey, mix our light and heavy attacks together and see what happens. To jako myslíš, že na mě máš jako no, tak. Proč na mě chodíš, já jsem ti nic neudělal. Ach jo. No. Bayet? Did you try Bayet? Aha. Enemies can't hurt us while we are killing. Can't hit what isn't there, baby. Ach, ty se dále You know what's better than not getting hit? Hitting back. Jsem mrtvý. Nebo nejsem mrtvý? Nejsem mrtvý. Okay, we get it. Let's do stuff. Let's move on. What did you have in mind? Besides you two schmucks? One crate, please. Jup. Co pak to bude za překvapeníčko pro nás? Skákací hra? Tak jo. Jdem si poskákat do hradu, hej jo. Sometimes it's the setup work that'll get you all tuckered out. Jdeme, pojďte. Hopla. Boing, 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 banana, boing. boing. Jo. Teď tu zabil pár lidí a si jen tak začne skákat. Dobře, tak jdeme. Hey, we don't take fall damage, so go nuts. Okay. Ooh, an unsuspecting bad guy. Let's stealth kill him. In my game, you get points for killing baddies. Yeah, and you spend those points to get cool upgrades. Jako propracování to má hodně dobré, abych řekl. Možná, že už jsem to říkal v první díle, ale řeknu to ještě znovu, že to má nádhernou grafiku. Nádhernou, tak jako můžete zase teď hodně. Že o tomhle. No. Tak jo. Zase to uděláme tak, že dokončíme misi a potom to ukončím asi. Jak se to? Jak se chodí pod to? Asi nejde. No, že uděláme misi a já to ukončím. Backspace? Aha, jo, tady to je. Player upgrades, new upgrades. To mám raz.
Raz. Musíte to koupit přece. Nevím to, what? Kašlu na to. The more bad guys we kill, the more upgrades we can unlock and purchase with our points. I like to spec my Deadpool for defense and healing. Yeah, I like to spec my Deadpool for nougat and cream filling, but I don't think that's an option. Okay, class. Tap jump while jumping towards a wall to perform a wall jump. Co to sakra bylo, já tak... Ta-da! Tada! Šikulka. Ano. Ano, jsi strašná šikulka. Tada! Ty šašku, to je šašek, normální šašek, to mi připomíná mě, já jsem takový třídní šašek. If it were me, I'd chain wall jumps together to get higher. Už to musíme prohopsat. To mi připadá trošku jak Spider-Man. Press the jump button in midair to do a double jump. Ale vážně, kdyby se hráli s Amazing Spider-Mana, tak ty jsou podobné hlášky. Dajme si, dobře. Jsem vždycky takový orientační debílek. Asi jo, no. Asi jo. No tak asi ne. Já nevím. See you in a minute. See you in a minute. Restart from last checkpoint. Oh, okay. Počkejte. A až budeme zase nahoru, tak to prostě to střínu, no. No. Takže dostali jsme se tu. Přišli jste tak jenom o minutu maximálně, protože no ještě o jednu ukázku, jak kdyby, protože já jsem to zmáčkal, ale nějak prostě blbě se to prostě nevím jak to říct, prostě se to nenahrávalo, jak kdyby. Dívejte na to, koukněte se na to Deadpool Points, to DP Points, tady vpravo to je, tady vpravo to bude, a tam je 69, vidíte to, Haza is everywhere. Pochopí directioneři. Takže jsme pronikli, já jsem tam vyskákal nějak, ještě jednou jsem pak spadl, takže, no a vyskákali jsme tu a dostali jsme se tady, on vybuchl nějaké, nechal vybuchnout ty dveře a oni tady chcípli, no. A on jim řekl nějakou hlášku vtipnou zase, protože to by nebyl on, kdyby neřekl nějakou. Jak se rychle zbavíme. Hey man, it's me, Deadpool. Did I go to high school with you? Hey, what the hell is going on now? Security! Get off your duff and respond. I'll be in my penthouse. Don't let that clown get in here. Penthouse, huh? Time to hop the elevators. Dobře, neotravíte nás, stejně víte, že no, proleč. Otočka, teď pyro. A dobře ty. Dobře, hej, tak to bylo ha, a máš to. Jdeme si kopat, pojďte. Are you even paying attention? Of course I am. Tak to je dobré. Oši, zkusíme to. If that hits you in the chest, I'm sorry. Tak to je dobré, no. Já mu letěla, počkej, já to chci ještě jednou. To je drsné. Dám si povídat. Jak se čupí? Může si nějak... Aha. To máme závazu. Nevím, proč jsou všichni tak si sebe razí a jdou po nás. Zkusíme, jestli máme nějaký upgradeík, jak se mi říká, upgrade. Jak se to kupuje? Já jsem to nějak nepochopil, jakože. Asi na to nemám dost peněz, nebo co? Sakra, promiňte, já si musím poškrábat, dobře. No. Tak, dobře.
Tak co to je sakra za teleport, když se nemůžeš teleportnout přes dál. Neřvi tu jak šlapice. No. Jaký to je jako za teleport? Co když se díváte na toku? Tak čemu to je sakra ten teleport? Já myslím, že teleport je k tomu, že když jste leniví, tak se můžete teleportnout tam, kam chcete. A když se nemůžete teleportnout při... No. Když se nemůžete teleportnout přes tenhle ten gauč, tak na co vám ten teleport k životu je sakra? Teleport je k tomu. Když jsou leniví lidi, tak aby se tam mohli teleportnout a vykuratili si tím čas. A když se nemůžeš teleportnout přes tento gauč, tak na co to sakra je? Hrozná, to nemůžu. Já třeba když se koukám na telku, tak bych nechtěl vstávat, protože to je moc nám. Sakra šíka. No. Žálok. No, já nevím. Namáhavé, jo, je to moc namáhavé. No dobře, už jsme se mohli tak jsme se zase rozvážili. Teleport pro životní prostředí. A pro vás. Pro lidi. No, dobře. Musím to trošku... No, tak to bylo dobré. Zkusíme to ještě trošku prozkoumat, jestli to nějak... Tak nic, I hate cooldowns. On hate... To je drsný týpek, on nemá rád cooldowny, tak... To je dobrý týpek, jako, fakt. Třeba já když hraju lolko, tak mě to taky štve strašně ty cooldowny, to je hrozné. Někde až příliš mnoho cooldownů, třeba na Draven. Teda na Dariuse, na Ečku. No to je jedno, nebudu tady mluvit o lolku. Myslel jsem, že to půjde, ale nepůjde to. Měl si to by neuškodilo si to číslo včas, že? Or we could find a way to shut down power to the entire building. That would force a system reset, bringing power back to the elevator. Jak to mám udělat? Like this guy. To maintenance. Může. Shooter! Calm down. Shoot the red box. Somebody get down there and shoot this clown! I am not a clown, sir. Co dále to? Mám dělat? Mě fakt zajímalo. Já jsem si to měl číst, jo. Tak si tomu třeba tohle. No. No. Jsme to... Adam, jsme věcí. Týpci. Hej, to jsou jiní týpci. To jsou střílící týpci. To jsou střílící týpci. Tak, oni se vylepšili. Oni potkali Kentaura a ten jim řekl, že se používá. A. No, tak to ne. Tak to ne. To ne. Jako. Fajn. Se mi nelíbí vůbec. Taky já everywhere. Ponďán, klokán, vachtán a všechno na ně. No, já. Tak Pražák. Nic proti Pražákům. Pražáci jsou fajn. Mám hodně kamarádů. Sakra. Ne, nebude naše smrt. Ne, ještě jsem mils. Trošku. No. Dobře. Vyheluj se, no. No, konečně.
Helmo poškozené. Yeah, something like that. Look, it's Billy. Who's Billy? Nice joking. My, what big generators you have. That was nice Is joke. that cold? Nah, innuendo. Innuendo. That was a dead portal. Wrong way. To je prostě best of jokes. Jokers. He's Joker. Wrong way again. Strike two. Co to je? We have not pusharet. Pusharet. Můžeme si už něco pušarnout. Ale tohle bychom museli... Aha. To jsem přišel teda verzno, no. Třeba. Třeba. No, už nemám. Dobré. Tak jsme konečně přišli na to, jak se to upgradeuje. Já jsem samozřejmě se na to nekouknu, že? Takže jsem strašný jsem říkal. I'll bet those elevators work again. I'm so smart. Which one of you pinheads shut down the damn power? Get Tady jste down there viděli moje and fix it! inteligenci. No já nevím, mně to přijde, to video už celkem dlouhé, jakože. To se mi nelíbí. Let's try something a little fancier. The higher your combo, the faster you can earn momentum to do awesome moves like that. We can get more momentum moves by upgrading our weapons. High combos mean more Deadpool points, which mean more awesome upgrades. This would go a lot smoother if my reputation preceded me. I think you need to leave survivors for that to happen. Jo, si to řekl. Jsou jiní typci. Just shoot 'em! How the hell do you fools keep missing? Chansey, lay off your boys. They are hitting me. It's just that I'm healing. Sick healing. Get used to it. How many bullets are in your head so far? Okay. Come on, let's get him! Suck it. Wow, to mě řekne, to mi líbí. To se mi líbí, like. You're gonna want to take a look at that. Nelíbí se mi, že do mě prostřílí. OK, combo, krát jedna. Hohoho. Ne, Matipu ani nechci slyšet o tomhle dnešním testu. Tak jo, naky jsem nenatačil kvůli škole samozřejmě, protože jsem musel dokupovat a tak dále, však to znáte. Aha, háčko. To se mi ne, takhle se mi to, takhle mi to udělal. To je prostě dobré, tak tahle hra mě opravdu baví. To je podle mě je tam zábava, všechno. Takový ten masakr prostě. Prostě super hra tohle. Hey, this is my Je to přesně to, jam. co jsem očekával. You can't sing. Crazy. I'm crazy for feeling. To jsem přímo úplně já. Tamhleto. Ve třídě, já úplně, já vám řeknu takovou historku. Učitelka ke mně přišla strašně, že blablabla, no prostě, že neposlouchám a tak dále. A já nevím, jestli vás to zajímá, ale tak si hodíme pouzdrem a všichni to pak po mně opakovali, že? Samozřejmě, protože naše třída je plná retardů. Já jsem řekl prostě, ne, chodíme si pouzdrem,
Já říkal, že jsem šašek třídy, takový no. Vždycky každého tam rozumím. To je moje práce. Ale nevyplatí se to vždycky, pořád očekávají od vás nějaký vtip. No já myslím, že tady už bych to mohl ukončit. Dokončit to, co jsem chtěl říct. Že se to prostě někdy nevyplatí být šaškem třídy, protože od vás třeba chcou pořád. Tak vtipy a tak dále. Prostě, když máte blbou náladu, tak... No prostě, to je jedno. Takže, já se s vámi loučím a doufám, že se vám tento díl líbil, možná, že to je trošku delší, tak za to se mu to mluvám, ale... Víte co? Dáme si nakonec takovou BIUM! Žádný teleport. Taková o ničem. Takže já se s vámi loučím a zase čus ne, tohle nebudu říkat. No, prostě klokani s váma. Čau.